jsem se sám ofrkal. Natálko, ještě se mi jednou potop, prosím. Ukaž sláka si holka. Nesmíš tu pusu odvírat pod vodou. A ta víra! Ty mazený večí, čo tu byla? Když já půjdem do té vody, tak ti ukážem, jo? Žiješ? Jo, žiju, ještě mi ukáž, spadla lžička. Spadla šlečka, domka, lžička, udělala. Podaj. Ty jsi chtěla to točit. Já to točím. Pojďme dát pusu, pojďme dát pusu. To byla. No ty počkej, zkusím na těba hodit. Zkus. A teď já potom jde to velký, ano? Tak se trochu sotneš toho cenu. Může ti ho hodit na těba, já? Ne? Já ne, to krát. Na vodě je 350. Co to je 350? No. Víš? No tak dále. Ne, to je 350. Ale tu hůřadku se nevyhrál. Jedno. Už to je.